Stojte tady, ukažte mi palubní lístek. Asi jsou to fakt cizinci. Tak. Já vás teda vítám u nás v New Almost City. Představím já sám sebe. Já jsem tady velký Don Pablo. Mám tady takový menší podnik. Jsem v podstatě obchodník. Obchodujem tady a je to velmi dobrý obchod. Velmi to vynáší. Lítají nejen vysoké peníze. Chcete vysoké peníze? Jo. Hodně vysoké peníze? Jo. Budou lítat, ale možná budou lítat i kulky. Budou lítat kulky, tak to bude potřeba fakt drsné obchodníky jako. Nikole, tam ho zachrání. Co to tam je? Tam dole. Podívejte se, to není možná, když ho třepali, když nejsou. Jsou hodně podezřelý, mají hodně podezřelý jména. Ukažte mi to. Podle mě toto by mohlo být číslo 33 by to mohlo být, podle mě. Halo, jsme tady, slyšíme, posloucháme, přepínáme. Peníze, jezero, světlo. Peníze, jezero, světlo. Jo, dobře, děkuji, pane. Jsi, pane, sám, pravý vinný kmen, kolik dojdou štěstí, to jsou tvoje ratolesti sám. Pravý vinný kmen, kolik dojdou štěstí, to jsou tvoje ratolesti. No, abych si to nesyslil pro sebe jenom. Protože někdy se může stát, že někdo řekne, tak já tady mám sušenku, pro všechny to je málo. To je málo pro všechny, tak si to nechám jenom sám pro sebe. Ach, táto, tatíčku, máš doma matičku. A tátí, co si stačil jednou, škoda lásky, kterou jsem dověděl. Za B želivka, za C orlík, za D slapy. A první místo 20 bodů Honda Jožina. Oči mrtvého, Jožina, kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl jezere. Jožin vážit, kouše sa je rdousí. Jo, ale jak to dobře, stojím za radimem. Já budu... Tak já budeš prostě později. No a já jsem tvoji domovu nepřijal.
Clap your little lips and I'll run my business, brother. Clap your little lips and I'll run my... Víte, vy asi víte, proč jsem si vás tady pozval. Máte totiž všichni něco společného s člověkem, který byl dnes ráno nalezen mrtvý. Vy každý jste měl motiv ho zabít. Například tady pan reportér. Kvůli lásky. Ano, kvůli lásky se bojuje, ale zabíjí se i. Vy jste prý večer popíjel chvíli s panem Neboštíkem. Co když jste ho pak vylákal a zabil jste ho? Máte štěstí, naštěstí místní opilec potvrdil, že jste pak chlastal ještě víc. Ochlastal. To vás zachránilo. Všichni víme, že panu obchodníkovi to šlo líp než vám, panu Švébnovi. Co na to řeknete, pane divoký? Nikdy nebyl na peníze a že jste naštěstí zrovna i přesto, že jste měl ztrátový obchod, nedávno zdědil velký peníze. Ale teď pojďme k poslednímu. Kdo tady mohl zabít? Máme podezřelý kruh. Kruh podezřelých se nám velice zmenšuje. Co takhle, kdyby ho zabil někdo, kdo mu dluží obrovský peníze a asi jen tak mu je nevrátí? Co, pane Franku, co si o tom myslíte? Vy jste mu přidlužil obrovský peníze. To dlužil, byl to můj bratr a půjčil mi. No jo, ale vy jste mu to nikdy nevrátil stále. Nebyla příležitost, starám se o jedno dítě a nemám manželku. Co když jste se takhle chtěli jednoduše zbavit dluhu? A zdědit obchod po bratrovi? To bych mu nikdy neudělal. Máte jediné štěstí, že vašemu bratrovi opravdu nikdy o peníze nešlo. Nevím, kdo to tady byl? Byl to snad pan Don Pablo? Proč by měl motiv zabít přece? Víc s obchodníkem dobře vycházeli. Obchodoval často u něj. Chodil k němu pít? Já vím, proč jde. Proč by ho zabíjel? Co když jsem mu sněl nějaký spor s panem Donem? Ale i tak, kdyby měl spor, když Don měl jasné alibi. Vypadá to, že snad nemáme vraha. Jenomže něco na tom stále nehrálo. Na místě byl tajemný kufřík a k tomu záhadná vražedná zbraň, dlouhá tyč, zaobená na konci. Co nám tomu, pane Luigi, řeknete? Já to jenom zaskakuju, co vám tu mám říct. Potěškejte se, vy jste byl prý dobrý hráč baseballu. To je dobré časy. A zároveň jsme zjistili, že v kufříku byl plán pana barmana, že založí odbor proti vašemu nelegálnímu výpalnému. Takže ten vrah jste vy! Když teď třeba hlavu děku, tak co znám? Zombie! A můžete být rádi, že... Johne, byl jsi jako můj otec. Proč jsi to udělal? Já jsem musel, to byl obchod. Ale lituji toho, já se vážně polepším. Johne, půjdete s policií. A tentokrát žádný nás nikdo neosvobodí. Nikdo Já jsem neoplatí. nikdy nechtěl krást. Můj táta tu měl pizzerii, máma mi umřela, když jsem měl 2 roky. A táta... Když jsem měl 12 let, do pizzerie za ním přišli, že chcou pizzu s ananasem. Dostal infarkt, umřel. Od 12 let jsem neměl co dělat, připojil jsem se k gangu a pak už to nešlo, už se to vezlo. Čeho lituju, prosím o smilování, napravím se.
pro New Orleans City Times Giuseppe.